Ahoj, vítejte u dnešního videa, tentokrát recept na domácí kokosušenky. Budeme na to potřebovat kokos, vajíčko, kakao, hladkou mouku, moučkový cukr a máslo. Začneme tak, že si do nádoby dáme hladkou mouku, kokos, moučkový cukr a kakao. Potom přidáme dva žloutky a na kostičky nakrájené vzniklé máslo. Směs můžeme nejprve promíchat lžící, ale stejně si ji potom vykopíme na desku, aby se nám těsto lépe zpracovávalo. Když budeme mít těsto krásně zpracované, dáme ho na chvíli stuhnout do lednice a mezi tím můžeme třeba poklidit. Když máme chlazené těsto vyndané z lednice, budeme z něj tvořit na připravený pečící papír malé kuličky, které potom budeme rozmačkávat vidličkou, jako to vidíte tady. Díky tomu budou mít všinky skvělý tvar. Potom pečeme v předehřáté troubě na 175 stupňů necelých 10 minut a můžeme sklízet ještě za tepla. Děkuji, že jste si koukali na moje video, určitě recept vyzkoušejte a dobrou chuť!